večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Musím vám říct, že já si tady připadám v naší zemi jako v pohádce. Čtu denně o velrybářích, přestože nemáme moře, máme moře velrybářů, který se nám dostali nějak do politiky. Máme kmotry v politice, píše se o tom. To si představuju, to jako by mě řekli, že primář je Al Capone. Máme i falešní gratulanty, měl Jiří Paroubek. Jsem začal koukat ve vlastní rodině, jestli jsou praví ty lidi kolem mě. Máme slípry, to jsou ty spící členové, že někdo najednou přijde na schůzi ty politické strany a má se o 30 nových členů a říká, to jsou slípři, jako spící. Čili ono, nám ten trh pronik tam, kam nikdy proniknout nemohl, tedy do politiky. A já jsem si spočítal, tak kdybyste dali 200 korun, teď je krize, velká nezaměstnanost, 200 korun těm slíprům, tak za 4 miliony pořídíte 20 tisíc členů a jste největší stranou v zemi. A zvolej mě jednomyslně. Čili je to tady, jako by celá země inscenovala nějakou gogolovou hru nebo inscenaci. Myslím si ale, že taky proto, že my se chováme jako tichý kompars. Záleží na nás. Tohle je moc zajímavá věc. To je přepis záznamu nové automatické telefonní linky, která byla instalována v Institutu duševního zdraví. Přečtu vám, jak to funguje. Dobrý den, vítejte na horké lince naší nové léčebny. A teďko se teprve liší ty menu. Máte-li vtíravě nutkavý syndrom, zmačkněte opakovaně číslo 1. Jste-li nesvéprávný, požádejte někoho, ať za vás stiskne číslo 2. Máte-li syndrom více osobností, stiskněte čísla 3, 4, 5 a 6. Jste-li paranoidní, víme, kdo jste a co chcete. Zůstaňte na telefonu, abychom jej mohli zaměřit. Trpíte-li bludem, zmačkněte číslo 7 a váš hovor bude přesměrován na mateřskou loď. Jste-li schizofrenik, pečlivě naslouchejte, dokud vám tenký hlásek nenapoví, které číslo zmáčknou. Trpíte-li depresemi, je jedno, které číslo stisknete, nikdo vám stejně neodpoví. Jste-li dyslektik, zmačkněte 96969699699. Trpíte-li nervozitou, hrajte si s klávesou se symbolem hvězdičky nebo se svazkem klíčů a vyčkejte, než se vám na lince ozve náš operátor. Máte-li amnézii, zmačkněte číslo 8 a udejte své jméno, adresu, telefon, datum narození, rodné číslo a rodné jméno vaší matky. Trpíte-li bipolární poruchou, zanechte prosím zprávu po zaznění zvukového signálu nebo před zazněním zvukového signálu. Nebo po zaznění zvukového signálu. Prosím, počkejte na zvukový signál. A trpíte-li ztrátou krátkodobé paměti, zmačkněte číslo 9. Trpíte-li ztrátou krátkodobé paměti, zmačkněte číslo 9. Trpíte-li ztrátou krátkodobé paměti, zmačkněte číslo 9. Máte-li komplex méněcenosti, prosíme, zavěste. Všichni naši operátoři jsou příliš zaměstnaní a nemají na vás čas. Děkujeme za zavolání a přejeme příjemný den. Tak. To by bylo pro dnešek všechno. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Tomáš Berdych. Tomáš Berdych, prvotřídní český tenista, kterého jsme v poslední době měli možnost vidět v televizi celkem často. Bohužel ne v takovém programu, jaký jsme očekávali, ale to se dá nic dělat. Já si dovoluji gratulovat ke druhému místu, protože si myslím, že to je vynikající úspěch. A je mi jasný, že tohle je náhražka, protože ten pravý má někdo jiný. Přesně tak, no. Ale oni dostali stejný, aby si ho mohli odnést domů, no. Oni dostali stejný, čili... Ale bohužel ten štítek je jiný, no. My tady máme jenom jako finalisti a oni mají jako vítězové. Čili to je úplně stejný, jenom že tam ale je ten napsal... hlavní, bohužel, u kterého se mohli vyfotit a na ten rok, co jim zůstane jako putovní, ten jim zůstal a s tím se bohužel. Takhle nebudem to ani probírat, prostě ukazuje se, že o nic nejde. Přesně. Máme taky svoje a je to krásný a to druhý místo, myslím, že je velkolepý úspěch. No ale na druhou stranu, tak byla vůbec šance, když se jde do Španělska, hraje se ve Španělsku se Španělama před španělským publikem.
Já měl vždycky pocit, nebo před tím zápasem, tady se vypěstují takový falešný iluze, že ty šance jsou rovnocený, ale já jsem si říkal, oni moc rovnocený nejsou, ne? Přesně tak. Tak my jsme chtěli udržet aspoň takovou tu motivaci a to, že jsme do toho zápasu šli s tím, že jako ta šance tam je, že žije, ale samozřejmě člověk musí zůstat nohama na zemi a když mají ten tým s Nadalem a s těma dalšíma hráčima takhle vyrovnanýma, tak je to fakt strašně těžké. Je to, no ještě publikum doma, že jo, nám tu můžou si všechno vybrat. A... No, jak snášíte takový to publikum, co tak drze fandí těm domácím? Tak já jsem byl docela překvapený, teda já jsem čekal něco horšího, že to bude, zažil jsem teda něco horšího pár let zpátky. Ano, já tam byl. A tohle to naštěstí to takhle hrozný nebylo tak. A musím říct, že byli hodně féroví teda, hodně. My se tady podíváme, my tady máme takovou ukázku s váma. To po vynikajícím výkonu a vyřazení příjemný, Andyho Rolika, to určitě víte, co to je za zápas. Ve skvělém tenise také ve čtvrtfinálovém souboji s Rafaelem Nadalem hraje ve žlutém tričku. I toho český tenista ničil svou agresivní a přesnou hrou a poradil si s ním ve dvou setech 6-3 a 7-6. Stejně jako s miláčkem madridského publika se navíc Berdych vypořádal i se španělskými diváky, kteří během utkání tleskali jeho neúspěšným úderům. Výhrou nad domácí hvězdou, no. Jako by chtěl nepřátelské fanoušky utišit. Ale jste si je získal, ne? Hromový písko. Co vám to tady řek? No, nebylo to nic hezkýho, no. You are bad, nebo něco takového, že jo? Já mu to odečet. A nebo jsem to někde čet, to už teď nevím. Ale... Tak když uděláte na publikum, není to trošku riskantní? Jo, no, tak jsou to nějaký jaký ty mladický chyby a tak tím si člověk musí projít, že jo? Ne, to já chápu, já bych to dělal hned, jak bych tam vešel, ale na druhou stranu, kdo v tom pak má hrát, přesně jo? Tak, no. To byl ten druhý zápas potom, to bylo nepříjemné. A řekněte mě, prosím vás, když hrajete s takovým hráčem v jeho prostředí nebo něco, mají tenisti něco vyzkoušeného, jak ho zkusit přirozhodit, tak jako psychicky bych řekl, aby... Protože on má vlastně určitý procenta víc. Už jenom tím, že to prostředí je pro ně psychické. Jsou nějaký takový tenisový triky, že seš sice doma, ale dá se zkusit tohle, že by tě to malinko rozhodilo? Tak nebo, teď spíš... Nebo říct mu něco u sítě? To asi ne, no. To spíš právě ten nejlepší asi trik, nebo ta rada, když člověk hraje v takovýmhle dost nepřátelským prostředí, je jakoby zůstat co nejvíc jakoby v klidu a ty emoce moc nedávat najevo, protože ti diváci, když je čímkoliv... No. Jakoby člověk no, když uděláte třeba takhle, tak oni pak, že jo, dělají, ty nám nebudeš dělat. Tak to je přilít, jakoby... Ale vy jste takový klidnej hráč docela, ne? Tak snažím se. No ne, oni vám vytýkají některý, že jak si máte nedostatek takový ty vítězní povahy v sobě, nebo co? No, tak každý se nějak narodí a někdo to má, někdo ne, že jo? Ono se to pak taky těžko jakoby... No já to mám hodně a zase neumím vůbec pinkat, jako. A to je právě ono, že jo? Člověk to musí dát co nejvíc dohromady. Museli zkombinovat, já mám ten vítězný tah. A je to jediný, já bych dodal ty údery a to bych se... No ne, ale tak to nejde se trošku namotivovat? Ne, tak určitě jo, tak samozřejmě... Tak jak se motivujete třeba před zápasem? Máte na to nějakou ceremonii nebo rituál? Tak člověk má určitý rituál, no, a co ale... máte vy? Třeba to máte špatně, já jsem tady v tom docela dobrý. Jsem tady udělal řady fotbalistů, kteří byli běžní ligoví hráči světovou třídu. To je pravda, no. Ne, tak... No, tak jaký máte ten rituál před zápasem, jako jste si sám šatně, nebo co? Ne, tak hlavně třeba s těma Davis Cupovýma utkáníma, spíš a naopak je taková, bych řekl, bouřlivější atmosféra. No, tak tam je to trošku jiný. No a když hrajete... Nahecovat. No a když hrajou sám, tak... se to tak nějak snaží zastoupit ten trenér, jenom jakoby nezastoupí 10 lidí, aby jsme to tak jakoby vyhecovali před tím zápasem, ale no dobře, poměrně trenér. Se to dá zvládnout. No ale vy jste takovej zvláštní případ, vy jste vlastně odmala dobrý v tom tenisu, že jo? Snažím se, no. Vlastně dá se říct od Boha, od přírody, máte takový nadání, tam byste nemusel nikdy moc dřít. Ale jo. No tak samozřejmě... Bez toho by to nešlo. Bez toho by to nešlo, ale že jste nebyl jaksi jako některý typy hráčů, co to bylo, že nadřeli, vy máte velkou míru toho vlastního talentu, který jste dostal, že jo? A vlastně jste se z takových skromných tenisových poměrů dostal mezi světovou špičku. Dá se říct. Dá se říct. A teď vám vytýkají, že chybí ten tah, nebo něco, co, protože no. Řadu let patříte mezi nejlepších 20, že jo? Přesně tak, no. No. Tak a oni to... říkají vám teda, protože já o tom s chlapama mluvíme. Že jste tak jako spohodlnil, že vám tam je dobře, máte se dobře, patříte k extra třídě a že možná to je ten český fenomén, že my nechcem tak jako vyhrávat, protože si říkáme, že je to dobrý. Ne, to si nemyslím. Ono se to možná dá taky ještě vzít z druhé strany, že pokud by člověk nebyl první na světě, tak oni si vždycky něco najdou, že? Myslíte tyhle chlapy v hospodě? Určitě. A nejenom oni, že? No to je jasný, no ale tak... Samozřejmě první, to je taky docela těžké. A možná i když by byl člověk první, tak vždycky by se něco našlo. Že by říkali, náhodou je první.
No, oni by vám vysvětlili, proč jste první, to je ta výhoda. No, to... Vaše partnerka je taky velmi dobrá tenistka, česká, že jo? Přesně tak. Slečna Šafářová? Mm-hmm. Pořád slečna? Pořád slečna. Má dlouho už, jako. Dlouho, no, ale tak ten ještě věk, je čas, ještě je čas. Říkáte vy. Ona taky. Ale to musí takovýhle soužití dvou tenistů problematický, ne? Vy jste furt sám po těch turnajích. Já bych neřekl, já bych to neviděl. Nejste sám? Ale jsem sám, ale... Pardon, to jako... Já vůl si to představoval, jako když já cestuju, takže... Ne, člověk je na turnajích sám, pár jich je společných. Jo, ale že když jedete sám, tak vlastně tam nejste sám. Na tom no tak to s trenérem. S trenérem, no to je jasné. Když jdete na silnýho hráče, jak se nervóznější, ne? Když jdete na nějakého čudlu řadovýho takovýho. No, víc se těším na ten zápas s tím lepším hráčem. Jo, to vás nebaví vymlasknout nějakého takového chudáčka. Tak je to takový větší zážitek, je to prostě větší zase, zápas. A... Tam toho zase proženete, ne? To je pravda, no, pravá, to je pravda. Vlítá, hele, jak jde na holi a pod sem žabá. Je to snažší, ale co? Tak no a možná... Když si člověk tak jako udělá hezký odpoledne, jde si lehnout. Ale ono... To je pravda, ale zase je dobrý, když to člověk jako dá tak dohromady na tom turnaji, že v začátku jsou takový ti slabší, ti žabáci a pak přijde ten lepší a můžeš. Máme to tady ještě jednu ukázku, to si taky určitě rád prohlídnete. To byla taková slavná událost. Velký den Tomáše Berdycha nenalomil ani první ztracený set, který Federer vyhrál 6-4. Nezvykle často chybující švýcarskou jedničku pak 18-letý český mladíček tloukl podáním, které atakovalo 200-kilometrovou rychlost a navíc přidal solidní hru od základní čáry. Zbylé dva sety vyhrál Berdych 7-5 a ve třetím kole se může připravovat na Španěla Robreda. Bylo to vlastně teprve po druhé, co jsem se setkal s takovým super světovým hráčem, vlastně poprvé to bylo v Austrálii a tam vlastně s Andrej Agassim si myslím, že jsem si to spíš na ten kurčil tak jakoby užít, nebo spíš pro nějaký první zkušenosti, co vůbec se na tom centerkurtu děje, nebo jestli to je něco jiného a dneska už jsem se tak trošičku snažil jako tady na to nemyslet, nebo prostě nebrat to, že si to člověk jde užít, ale spíš jako pokusit se hrát to nejlepší a udělat co nejlepší výsledek a to, co se povedlo, si myslím, že úplně neskutečný. To byl gigantický úspěch, že jo, porazit Federera. Či myslíte, že to bylo tenkrát? Tak on mě absolutně neznal, absolutně nevěděl, co má čekat, co... A to je tak velká jako nevýhoda, nebo... Může být, určitě jo. On to pak ještě třeba pár zápasů, když on se dostával tak hodně nahoru, tak měl ještě jeden podobný třeba v Tokiu, ale to neprohrál, ale opravdu s hráčem, který byl hodně za stovkou, jaký Japonec, tak ho velice trápil, prohrál asi ten Japonec ze 3 matchballů. Takže, a on, to byla taková, dá se říct, jedna z jeho slabin, kdy, když nevěděl, neznal toho hráče, tak no, se nevěděl, co to, čekat. No, že byste tam přišel nějak zmaskovaný, že by nevěděl, že to je Berdych a říkal by si, Bůh ví, co bude? Tak možná ještě, než bychom vylosovali, tak by možná chvíli tápal, ale pak... Pak po vylosování tak už je toto. Tady taky jste měl dlouhý vlasy. Nemělo to na to vliv, ne? Taky může být, no, ale tak to on mě neznal jinak, takže to prostě byly dlouhé vlasy. Pak jsem to zkusil hodit dolů na ty ostatní zápasy a nefungovalo. Nefungovalo. To bylo, jak on si okoukal ten forehand backhand. A co vám, když přijde takovýhle neznámý nějaký mladík teďko? No, určitě, je to nepříjemný. Je to nepříjemný, je to nepříjemný, jo. Vy máte radši ty, co znáte. Si říkáte, to jsou ty tvoje dloubáky tohle, ale to já znám. Člověk ví, co má čekat, může se na to nějak připravit a... Než když tam přijde na ten kurt a teď jako neví vůbec, co přijde, že? Tak je to takový nepříjemný. No dobře, a tak teďko, Tomáši, měli bychom si tady závazně nějak říct, co bychom udělali pro to, abyste šel ještě nahoru? Jste skoro na úplný špičce. Byla by škoda to nedotáhnout. Takže já bych to vzal postupně. Tak ta příprava, ta motivace. Tak motivace určitě je. No ne, asi je malá. Čili je třeba jí zesílit. A kdo vás nejvíc motivuje? Trenér? No, tak trenér, s tím jsem nejvíc času. No ale když jste tak na turnaji sám, kdo vás motivuje? Tak těch turnajů, když jsem sám, letos to nebyl ani jeden, takže bylo to vždycky s trenérem. Vždycky tam byl trenér? Vždycky byl trenér. Tak možná neumí motivovat. No, a co myslíte, že tak na vás psychicky působí nejsilněji, motivačně? Těžko říct, no tak když samozřejmě. Když na vás mluví, nebo když vás povzbuzuje, určitě, nebo musí to být, ne, musí to být taková ta komunikace, hlavně před tím zápasem, no. Člověk trošku,
aby jako vás nabudit. I trošku říct, že jakoby rozptýlit, ne aby seděl někde v koutku a říkal si, je, teď já jdu na kurz, co já tam budu dělat, co mám hrát a tak dále. Spíš jako, no ne, tak to... aby mu dodal to sebevědomí, jo, hraješ dobře. No dej tam, rošlap ho. Přesně tak, máš na něj. No tak to já bych uměl třeba. No. Bych mohl přijet a namotivovat vás. Přesně tak. No a teď na tom kurtu taky, že jo, tak abyste měl ten vítězný tah, který vám vyčítají, že máte málo, že jste vynikající tenista, nadaný, ale že tak já myslím, že potřebujete i tam si to připomínat, ne? To ano, a tam na to není čas. Je, při těch přestávkách, ne? To má člověk jazyk na vestě a sám neví, co by, takže no tam odpočívá. No a tam seděl někde vedle? To vám nedovolí, to je blbý. To už tak... No já bych ale ženský jako, to že mají, trenér, ženský bych to přišel mají. Bíli a dělal bych, že já jsem váš trenér, takový motivační psycholog, to tam nemůžu jako jít, jo? To nejde, no. Tam může být jenom jeden? No, nebo jenom nikdo? Sám, nikdo. No tak bych seděl v té jenom... první řadě, jak vždycky pokřikuju. To by šlo, ale nesměl by na vás přijít ten rozhodčí, oni jsou taky dost všímaví, oni to nemají rádi. No, on vás uvidí, že mi něco říkáte a já vám můžu ukážou a pak bude to gesto, ať jste potichu a je to špatný. Já na vás nesmím mluvit, jako? Ne. Oni to dělají, to vždycky vidí. Dělají, ale to se nesmí se to. No. No jo, tak v tom to bude, vy tam nemáte nikoho, kdo by vás nabudil při tom zápase, aby si říkal, to je dobrý, že jo. Dneska zase dobrý. Dneska zase dobrý. A zítra to bude asi zase dobrý. No ne, tak ale tak vy musíte se znát nejlíp, co jste si schopný vybudit sám. To určitě ano. No ale co to je, že si to opakujete, nebo nějaký obrázky, že byste tam měl? No, že bych si otevřel knížku třeba. Jako. No, nějakých vítězů nebo něčeho. To ne, to nejde, no. To... No ne. Nevím, to je, no, to je pravda, no. No ne, tak co myslíte, že tak, rozumíte, třeba byste mohl být úplně první. To bych mohl, to určitě. No. No tak pojďme se domluvit. Co budeme dělat? Že budete první. Dobře, souhlasím. A teďko je potřeba jenom vymyslet. Jak to udělat? Jak to udělat. Tak snad pro boha to pár let děláte, abyste věděl, co je třeba zlepšit. No tak zkouším motivaci. Zkouším to 10 let. A pohyb, to myslíte, že je dobrý, že jste rychlej dost? No mohlo by to být lepší, no. Podívejme, to je to. No, údery, forehand, dobrý, ale má to rezervy? Vždycky tam rezervy. Je, já to bude. Taky. Čili pohyb zlepšíme, forehand. Backhand, tam je rezerva. Určitě jo. Je. No je. Čili to taky. Hmm. A servis. Ten je dobrý. Hele. To je ono. A jsme u toho. A je to venku. Ten servis taky zvednou. Čtyři blbosti. Backhand, forehand, pohyb a servis. To je jednoduchý. Taková kravina, musíte jít až sem, abyste se to rozvěděli. Tomáš Berdy. Jak ve Španělsku. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Hana Michopulu. Paní Hana Michopulu je vlastně specialistkou na českou kuchyni nebo vůbec na kuchyni? Spíš na novinařinu o jídle bych řekla. Na novinařinu o jídle, ale prostřednictvím novinařiny o jídle se vlastně vyznáte velmi dobře i v těch kuchyních, ne? Tak česká kuchyně je náš základ, je to náš kořen, takže samozřejmě no, z toho to všechno pochází. Česká kuchyně je náš základ, z toho to vychází a tam já myslím, že je řada věcí, které možná nevíme přesně. Protože zaprvé se říká, že česká kuchyně je těžká, mastná. Tak je ona tak? Je taková, jakou si ji uděláme. No ale říká se obecně, že jo. Je, jo. Určitě. Tak jako kdyby, my jsme se ji nenaučili kombinovat se zeleninou. No tak má nebyla zelenina, asi 30 let, že jo, čili se no. Blbě kombinovalo. Je pravda, že svíčková se salátem je trochu zvláštní, ale... Svíčková se svíčková salátem. Svíčková se salátem. No to je divný. Poněkud zvláštní. Říkajte, co jsou teda typický český jídla, abychom si v tom udělali jasno. Třeba svíčková je typický český jídlo? Určitě. Myslím si, že to je svíčková. Myslím si, že... Vepřek nedlozelo?
Tak to je, myslím, padlej symbol. To už není pravda, podle mýho názoru. Jak já jsem četla průzkum, že momentálně je český národní jídlo a kuře s bramborem. Kuře jako, s bramborem? Ano, to je nejčastější jídlo, který se teďka servíruje v českých domácnostech. A upřímně, kdybyste měl naposledy vepřo knedl, já bych si teda nespomněla. Já pořád? Já vůbec nejím kuře. Já ho nejím od té doby, co jsem se dočet, že od narození Natalí už má 40 dní. 20 něco. Kolik? 20 něco. 20? Mm-hmm. No, tak to už vůbec ne. Ale lidi, rychlo kvašky nežeru. Počkejte, ale vepřoknedlo zelo, mě jde o to, jestli je to jako česká kuchyně, podle vás, jak si vývojově, historicky vepřoknedlo zelo. Tak určitě. Jste se zamyslela? Určitě. Je, ne? Určitě. Řízek? Řízek k nám přicestoval z Itálie. Řízek, vepřovej řízek, smažák. Z Itálie? No jasně. A jak jako? To jako brambory z Ameriky, tak řízek takhle. Přivez ho maršálek Radecký, když tam byl na vojenském tažení. Vy to víte takhle po maršálek Radecký nám přivez řízek? Protože je to strašně důležitý. A on byl Čech, takže dá se to považovat za mírně český vklad do... Jo, takhle, to přivez maršálek Radecký? On psal údajně o tom v dopise císaři, že se v Itálii dělají ty vynikající obalované kotlety v trojobalu, protože to není český vynález, ani rakouský vynález. On o tom psal z té Itálie a pak se to ujalo v monarchii. To je rakouský vynález? No, italský původně. Teda italský? Původně čili italský. To je italsko-rakouská kombinace, kterou nám maršálek Radecký dovez. Přesně tak. Je řízek? Je řízek, přesně. A já to je vždycky s takovou hrdostí. To jsme my Češi, no, co ale tak jsme je hezký, světu dali, že jsem si málem pouštěl jimnu k tomu. Jo, bych. A bramborovej salát? To asi ne. To bramborovej salát jedí ve velmi podobné verzi, jak třeba v Rakousku, tak ve Francii. My k němu přidáváme ty další věci. Ty jako... další věci. No a ty třeba jsou, blížej se Vánoce, kapr. Je to český národní? Jako... Tak když vjedete do Rakouska teďka no. Třeba, tak běžně za hranicema, hlavně v severním Rakousku, dostanete kapra obalenýho v trojobalu, tak jak ho jíme my. My jo. No. Čili to je nějaká družba taková, že my a Rakušani máme kapra a dál na jich v Rakousku už to nejedí kapra na Vánoce? No já jsem, mám takovou kamarádku z bývalý Jugoslávie, který jsem se jednou ptala, co oni mají k Vánocům k jídlu a ona se mě ptala, a proč se mě jako ptáš? No. Co bychom asi tak měli? Ne? No. A říkala, no přeci kapra s bramborovým salátem. Je to prostě tak, že se v té monarchii všechny ty věci družily. Je to souvisí s Rakousko-Uherskem. Jasně, souvisí to prostě s územím, historicky s územím, který vlastně monarchie zabírala. A to Rakousko si vzalo ze všech těch zemí, národní, ze všech těch moji národové dodali prostě různý ty. A oni z toho udělali takovou bestovku a Best of Rakousko-Uhersko. No, ale jsou na to hrozně spíšný. Zůstalo nám něco teda ryze českého, co jí jenom Češi v Česku, ne Rakušani. Tak říká se, že nám zůstaly ty krajové speciality no, máme typu co? Kuba, to Kuba, znamená krouky s houbama. Chudinka, no. Takový ty krouky. No. A pak ještě prý krkonožské kyselo, to jsou takový dvě. Jako... Krkonožský kyselo, taky. To je náš. Ale... Ale já myslím, že to nevadí, že na to můžeme být pořád pyšný. Český nevím, štrůdl, jak to být pyšný. Český štrůdl je pořád náš, sice je půjčený do toho, ano, štrůdl je náš. Jo. Palačinky jsou údajně naše, akorát jsou prostě půjčený do toho Rakouska, no. Vy prej byste dneska mě zkusila naučit udělat vánočku, což se pokoušela kdysi moje maminka celkem beznadějně. Asi dvakrát jsme to zkusili. Můžeme si říct, co to bude za vánočku, nějaká typicky česká, nebo je to úplně, taky? Úplně normální základní. A včera proč to neklaplo tehdy? Já jsem malinko nešikovný. Ono to pletení je na zblbnutí tam teda. Jako proč se to takhle plete, vánočka? Protože to kynutý těsto by se jinak jakoby rozjelo, jo? Ono by se jako rozbublalo, je potřeba ho vlastně ukotvit. No a mimochodem, když si potom jako odlamujete ty kousky a vidíte tam ty... Já vím, ale to je zvyk. Kdybychom byli zvyklí, že to je jako i ovál nějaký, jsme si ukrojili krajíček, byl by klid. A to, že jsme zvyklí takhle na to, ale... Vy se to snažíte zvrátit trochu, že? Nesnažím zvrátit, ne, já mám vánočku velice rád, ale
Tak já bych to rád s váma zkusil, a budeme dělat českou vánočku, nebo je to rakouskou versko taky? Ne, to je úplně česká vánočka. Úplně česká, můžeme teda na to jít? Ale nevylučuju, ale v Rakousku ji dělají taky, jestli to nevadí. Teda. To mě nevadí, no to, to ne, ale mě samozřejmě nejvíc zajímá to pletení, protože na tom jsme vždycky uvízli ten začátek. Takže vás zajímá to spodní patro, jo, hlavně? No. Nebo si ji vdáme celou? Jak spodní patro? Tak spodní patro se plete ze čtyř... No rozjeďte to, uvidíme, kde budeme. Tak to by záleželo, jestli uděláme jich si 9, jestli se dostaneme až do toho druhého. Když byste chtěli dělat 3 patra. Takhle ten pořad trvá 45 minut. Že bychom tady vazili do 1. ledna třeba nemáce. Ono by to taky lidi tak nebavilo, že jo? Kraus pořád vaří tu vánočku. Dobře, tak si uděláme... Co je v televizi? Vánočka jede furt. Tak tohle to umím, no ale udělejte to radši vy, protože... To jste si sama připravila to těsto, nebo jste ano, koupila? Ano, dneska v poledne, ne. To zásadně ne. Ne, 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 to myslím, že není potřeba určitě. Tak. Tak, no. Já teda udělám takhle ty 4... Počkejte, jo, vy jste myslela, že bychom to pletli z 9 jako základem? Ne, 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 že bychom pletli i to horní patro, i to nejhornější. Vlastně jaký spodní patro? Je ze 4 no. patro, to druhý je ze 3, normální klasický cop, a to poslední patro je ze 2. Uděláme vánočku? Jako můžem. Můžem, vy jste říkal, že není dost času, tak, tak ještě jinak. Vánočku. Tak v tom případě vy jste musím... to zase všecko zrušili? Protože jestli budeme dělat z 9, tak si to musíme rozdělit znova. Tak, 9 kousků. No tady už jsme byli jednou. No, ale teď nepůjdeme na 4. Uděláme 9. Teď... Já vám můžu držet ten... Super, tak jo, takže půjdeme. Zhruba na třetiny, z každý té třetiny... Třetinu. ...si uděláme další. A máme 3x3 je 9, kdo to vybrží? Jeme 2. Si k tomu můžeme říkat staročeský říkačky? No, tak pojďte válet. Co jste říkala? No vy válejte tady hady 3. Já mám válet? No, jako klidně, dělat z toho ne? Takový ty? No, no, no. Ty šouladla? Jo. Já zatím dělám, abych to... Matlá. Třeba mouklo, aby to jezdilo. Kdyby se vám lepilo, radši ne. No mně se to lepí právě. To je zábavný pořad. Dobrý, super, fakt. Hodně mě chvalte, já jsem jako Tomáš a potřebuji. Tohle stačí, jo? Já ten trošku prodloužím. Když to než naválíme, ale... Tak když tak zůstaneme těch 4, takže máme 1, jo. Mně se to lepí. Ne, krásný to je, krásný. Tohle bych vám dal, ode mě je to předdělaný. Vynikající. Jsem rád, že vás sem pozvali. Tak, máme 3. Já bych si letos vůbec nezaválal. Začneme plést od prostředka. Protože tak, kdyby jsme začali na začátku, tak se nám to vyžvejká, vytahá a pak to jako ne, zlobí. Proto, no, to je jasný. Pak to zlobí. Čili jo? Začneme od konce. Jo? Začneme od prostředka naopak. No, čili to takhle přeložíme. Už to bude, že jo? Ten koneček tam já zmu tak jako to. Zašoulám, jo? No zašoulám. To jako. Se naučím já. To vezmu silou ten koneček. Dobře. Tam já mám silovej závěr vždycky. Teď takhle uděláme si tady prostor. Ano, takovou tu, no. No, zmáčkneme si to. To mi aby nedělá sebe menší problém. Aby jsme na ní mohli dát to druhý patro, jo. To budeme plést takhle druhý patro, jako bylo to letos. Ne, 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 to bude normálně ze 3. Jo, to se vlastně musí připojit tím pletením k tomuhle tomu základu, jako? Mhm. No tak to já pomůžu, to bychom tady mohli být hodně dlouho. Kolik máme ještě patér asi? Už jenom 2. Ještě 2 patra? A patro trvá díl než spodek, nebo? Teď už je to úplně jednoduchý. Jo. Tenhle mi vyšel pěkně zatím. Takový rovnoměrný. Je kratší, ale rovnoměrný. Klasický copán. No jasně, no tak to je, ano. Nechcete?
Já nemůžu, já vůbec si... No, vemte. Tak co, no tak tenhle je dole, takže nahoru. No tak. Teď si připadám jak úplnej demén, hej. Jak to? Ale se při tom pletu vánočku, že? Spodní nahoru. Vidět, že máte samý kluky. No super, super, super. Tady já dělám takovýho biskupa, jako. A tenhle jde, no a začínají tady být dva vedle sebe. Přes. Tenhle, jo, zase. Takhle, tak to je to místo. Tam já jsem se, no tak tohle je moje první vánočka. Tak. A co tohle tady? No to... Odpadlo. To je... Appendix. A je to. A znáte něco těžšího ještě než je vánočka? Jako takhle myslím manuálně. Štrudl je jednoduchý, tam se hodí jabka, jak se to celý zbalí, ale třeba manuálně takhle těžšího než vánočka? Nic. Pak to jsem rád, že jsme to spolu zvládli. Hana Michopulu! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Laputika. Thank you.
Laputyka! Tak to byla jenom malá ukázka z Laputyky a duchovní otec Rostislav Novák. Dobrý večer. Já jsem Laputyku viděl, pro mě to byl zázrak, je to něco krásného a moc vám za to děkuju. Je to úžasný zážitek a považuji to za dlouhodobou událost na Českém divadle. Ale mohl byste říct, co to vlastně je, protože to není úplně divadlo, ono to taky není cirkus, ale má to akrobatický prvky, artistní. Co to je? Je to divadelní představení vycházející z žánru nového cirkusu. Teď už ve světě se neříká ani nový cirkus, říká se fresh cirkus, nebo nový cirkus. Nový cirkus znamená co? No, je to velká změna oproti tradičnímu cirkusu, tak jako známe, kde jsou drezury zvířat a tady vlastně žádný zvířata nemáme, myslím. Těma zvířatama jsme tam my. Ano. Takže jsou tam vlastně profesionální akrobati, tanečníci, loutkový divadlo, živá hudba, skoky na trampolíně. A liší se to ještě od toho tradičního cirkusu tím, že to má nějakou dějovou linku. A... No to, já jsem to viděl, no, je to tak, jak to říkáte, to jste popsal velmi přesně. Ale jak vás to napadlo? Tady v Česku se to moc nedělá, nebo já myslím, že jste první. Jako v takovéhle formě. Snad... A přitom to je český, tam je řada prvků, které jsou typicky český. No. To vychází i z té hospody a z toho piva. Takže jak jste viděli ty akrobaty, tak jsme šli proti tomu, jak to ve světě znají. Tam to jsou krásné atletické postavy. My jsme si řekli, že to uděláme opačně. Tlustý, starý, ošklivý, od kterých by to nikdo nečekal. Vyšlo to výborně. Snad jo. Ale asi to vzniklo taky tím, že jsem se narodil do rodiny, kde ty cirkusy... To je pravda, to byste měl říct, že vy jste ze slavné rodiny. Jsem 8. generace Matěje Kopeckýho, ale už to je tak namixovaný, že máma je teda ze světské rodiny, táta je chrapoun. Pardon, chrapoun, mnoho lidí neví, co to je. To jste třeba vy taky, to je člověk, který není ze světské rodiny. Ano, ano. Takže máma je světská, táta chrapoun, takže jsem napůl světský, napůl chrapoun. Máte nějaký další projekt, nebo chcete rozvíjet tohle, tu Putyku, nebo? Máme v plánu další projekty. I co se týká Putyky, tak teď je taková novinka, kterou můžu teď říct, tak chystáme to natočit jako film. Jako film? Ty první pohybové taneční. Bude potřeba sehnat teda pár milionů. A dublery nějak. A dublery. No a jak to půjde? Uvidíme, scháníme všechno. Máme to vymyšlené. A vy jste takový zakutili asi, ne? V čem? No když něco chcete, tak zatím jdete dost, tak to dešíně. Tohle to trvalo od prvního nápadu 2 roky. Po to první uvedení vlastně. No ale vy jste byl ten zakutilec první? Jo. Jo, já když si něco umanu, tak zatím jdu. To je ale krásný. Rostislav Novák! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na stanu. Buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se. Prosím. Dámy a pánové, musím vám říct, že já si tady připadám v naší zemi jako v pohádce. Čtu denně o velrybářích, přestože nemáme moře, máme moře velrybářů, který se nám dostali nějak do politiky, máme kmotry v politice, píše se o tom. To si představuju, to jako by mě řekli, že primář je Al Capone. Máme i falešní gratulanty, měl Jiří Paroubek. Jsem začal koukat ve vlastní rodině, jestli jsou praví ty lidi kolem mě.
máme slípry, to jsou ty spící členové, že někdo najednou přijde na schůzi ty politické strany a má se o 30 nových členů a říká, to jsou slípři, jako spící. Čili ono, nám ten trh pronik tam, kam nikdy proniknout nemohl, tedy do politiky. A já jsem si spočítal, tak kdybyste dali 200 korun, teď je krize, velká nezaměstnanost, 200 korun těm slíprům, tak za 4 miliony pořídíte 20 tisíc členů a jste největší stranou v zemi. A zvolej mě jednomyslně. Čili je to tady, jako by celá země inscenovala nějakou gogolovou hru nebo inscenaci? Myslím si ale, že taky proto, že my se chováme jako tichý kompars. Záleží na nás. Tohle je moc zajímavá věc. To je přepis záznamu nové automatické telefonní linky, která byla instalována v Institutu duševního zdraví. Přečtu vám, jak to funguje. Dobrý den, vítejte na horké lince naší nové léčebny. A teďko se teprve liší ty meny. Máte-li vtíravě nutkavý syndrom, zmačkněte opakovaně číslo 1. Jste-li nesvéprávný, požádejte někoho, ať za vás stiskne číslo 2. A máte-li syndrom více osobností, stiskněte čísla 3, 4, 5 a 6. Jste-li paranoidní, víme, kdo jste a co chcete. Zůstaňte na telefonu, abychom jej mohli zaměřit. Trpíte-li bludem, zmačkněte číslo 7 a váš hovor bude přesměrován na mateřskou loď. Jste-li schizofrenik, pečlivě naslouchejte, dokud vám tenký hlásek nenapoví, které číslo zmáčknou. Trpíte-li depresemi, je jedno, které číslo stisknete, nikdo vám stejně neodpoví. Jste-li dyslektik, zmačkněte 96969696969. Trpíte-li nervozitou, hrajte si s klávesou se symbolem hvězdičky nebo se svazkem klíčů a vyčkejte, než se vám na lince ozve náš operátor. Máte-li amnézii, zmačkněte číslo 8 a udejte své jméno, adresu, telefon, datum narození, rodné číslo a rodné jméno vaší matky. Trpíte-li bipolární poruchou, zanechte prosím zprávu po zaznění zvukového signálu nebo před zazněním zvukového signálu. Nebo po zaznění zvukového signálu. Prosím, počkejte na zvukový signál. A trpíte-li ztrátou krátkodobé paměti, zmačkněte číslo 9. Trpíte-li ztrátou krátkodobé paměti, zmačkněte číslo 9. Trpíte-li ztrátou krátkodobé paměti, zmačkněte číslo 9. Máte-li komplex méněcenosti, prosíme, zavěste. Všichni naši operátoři jsou příliš zaměstnaní a nemají na vás čas. Děkujeme za zavolání a přejeme příjemný den. Tak. To by bylo pro dnešek všechno. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Tomáš Berdych. Tomáš Berdych, prvotřídní český tenista, kterého jsme v poslední době měli možnost vidět v televizi celkem často. Bohužel ne v takovém programu, jaký jsme očekávali, ale to se dá nic dělat. Já si dovoluji gratulovat ke druhému místu, protože si myslím, že to je vynikající úspěch. A je mi jasný, že tohle je náhražka, protože ten pravý má někdo jiný. Přesně tak, no. Ale oni dostali stejný, aby se ho mohli odnést domů, no. Oni dostali stejný, čili... Ale bohužel ten štítek je jiný, no. My tady máme jenom jako finalisti a oni mají jako vítězové. Čili to je úplně stejný, jenom že tam ale je napsán... Ale ten hlavní, bohužel, u kterého se mohli vyfotit a na ten rok, co jim zůstane jako putovní, ten jim zůstal a s tím se budou chlubit. Takhle, nebudem to ani probírat, prostě ukazuje se, že o nic nejde. Přesně. Máme taky svoje a je to krásný a to druhý místa, myslím, že je velkolepý úspěch. No ale na druhou stranu, tak byla vůbec šance, když se jde do Španělska, hraje se ve Španělsku se Španělama před španělským publikem. Já měl vždycky pocit, nebo před tím zápasem, tady se vypěstují takový falešný iluze, že ty šance jsou rovnocený, ale já jsem si říkal, oni moc rovnocený nejsou, ne? Přesně tak. Tak my jsme chtěli udržet aspoň takovou tu motivaci a to, že jsme do toho zápasu šli s tím, že jako ta šance tam je, že žije, ale samozřejmě člověk musí zůstat nohama na zemi a když mají ten tým s Nadalem a s těma dalšíma hráčima takhle vyrovnanýma, tak je to fakt strašně těžké. Je to, no ještě publikum doma, že jo, nám tu může si všechno vybrat. A... No, jak snášíte takový to publikum, co tak drze fandí těm domácím? Tak já jsem byl docela překvapený, teda já jsem čekal něco horšího, že to bude, zažil jsem
teda něco horšího pár let zpátky. Ano, já tam byl. A tohle to naštěstí to takhle hrozný nebylo tak. A musím říct, že byli hodně féroví teda, hodně. My se tady podíváme, my tady máme takovou ukázku s váma. To o vynikajícím výkonu a vyřazení příjemný, Andyho Roddicka. To určitě víte, co to je za zápas. Ve skvělém tenise také ve čtvrtfinálovém souboji s Rafaelem Nadalem hraje ve žlutém tričku. I toho český tenista ničil svou agresivní a přesnou hrou a poradil si s ním ve dvou setech 6-3 a 7-6. Stejně jako s miláčkem madridského publika se navíc Berdych vypořádal i se španělskými diváky, kteří během utkání tleskali jeho neúspěšným úderům. Výhrou nad domácí hvězdou, no, jako by chtěl nepřátelské fanoušky utišit. Ale jste si je získal. Co vám to tady řek? No, nebylo to nic hezkýho, no. You are bad, nebo něco takového, že jo? Já mu to odečet. A nebo jsem to někde čet, to už teď nevím. Ale... Takhle, když uděláte na publikum, není to trošku riskantní? Jo, no, tak jsou to nějaký, jaký ty mladický chyby, a tak tím si člověk musí projít, že jo? Ne, to já chápu, já bych to dělal hned, jak bych tam vešel, ale na druhou stranu, kdo v tom pak má hrát, že jo? Tak, no. To byl ten druhý zápas potom, to bylo nepříjemné. A řekněte mě, prosím vás, když hrajete s takovým hráčem v jeho prostředí nebo něco, mají tenisti něco vyzkoušeného, jak ho zkusit přirozhodit, tak jako psychicky bych řekl, aby... Protože on má vlastně určitý procenta víc. Už jenom tím, že to prostředí je pro ně psychické. Jsou nějaký takový tenisový triky, že seš sice doma, ale dá se zkusit tohle, že by tě to malinko rozhodilo? Tak nebo teď spíš, nebo říct mu něco u sítě? To asi ne, no. To spíš právě ten nejlepší asi trik, nebo ta rada, když člověk hraje v takovýmhle dost nepřátelským prostředí, je jakoby zůstat co nejvíc jakoby v klidu a ty emoce moc nedávat najevo, protože ti diváci, když je čímkoliv, jakoby... Člověk no, když uděláte třeba takhle, tak oni pak, že jo, dělají, ty nám nebudeš dělat. Tak to je přilít, jakoby... Ale vy jste takový klidnej hráč docela, ne? Tak snažím se. No ne, oni vám vytýkají některý, že jak si máte nedostatek takový ty vítězní povahy v sobě, nebo co? No, tak každý se nějak narodí a někdo to má, někdo ne, že jo? Ono se to pak taky těžko, jakoby... No já to mám hodně a zase neumím vůbec pinkat, jako. A to je právě ono, že jo? Člověk to musí dát co nejvíc dohromady. Museli zkombinovat, já mám ten vítězný tah. A je to jediný, já bych dodal ty údery a to bym se... No ne, ale tak to nejde se trošku namotivovat? Ne, tak určitě jo, tak samozřejmě... Tak jako... jak se motivujete třeba před zápasem? Máte na to nějakou ceremonii nebo rituál? Tak člověk má určitý rituál, no, a co ale... máte vy? Třeba to máte špatně, já jsem tady v tom docela dobrý. Jsem tady udělal řady fotbalistů, kteří byli běžní ligoví hráči světovou třídu. To je pravda, no. Ne, tak... No, tak jaký máte ten rituál před zápasem, jako jste si sám šatně, nebo co? Ne, tak hlavně třeba s těma Davis Cupovýma utkáníma, spíš naopak je taková, bych řekl, bouřlivější atmosféra. No, tak tam je to trošku jiný. No a když hrajete... No a když hraju sám, tak se to tak nějak snaží zastoupit ten trenér, jenom jakoby nezastoupí 10 lidí, aby jsme to tak jakoby vyhecovali před tím zápasem, ale... No dobře, poměrně se to dá zvládnout. No ale vy jste takový zvláštní případ, vy jste vlastně odmala dobrý v tom tenisu, že jo? Snažím se, no. Vlastně dá se říct od Boha, od přírody, máte takový nadání, tam byste nemusel nikdy moc dřít. Ale jo. No tak samozřejmě... Bez toho by to nešlo. Bez toho by to nešlo, ale že jste nebyl jaksi jako některý typy hráčů, co to bylo, že nadřeli, vy máte velkou míru toho vlastního talentu, který jste dostal, že jo? A vlastně jste se z takových skromných tenisových poměrů dostal mezi světovou špičku. Dá se říct. Dá se říct. A teď vám vytýkají, že chybí ten tah, nebo něco, co... Protože řadu let patříte mezi nejlepších 20, že jo? Přesně tak, no. No. Tak a oni to... říkají vám, teda, protože já o tom s chlapama mluvíme, že jste tak jako spohodlnil, že vám tam je dobře, máte se dobře, patříte k extra třídě a že možná to je ten český fenomén, že my nechcem tak jako vyhrávat, protože si říkáme, že je to dobrý. Ne, to si nemyslím. Ono se to možná dá taky ještě vzít z druhé strany, že pokud by člověk nebyl první na světě, tak oni si vždycky něco najdou, že jo? Myslíte tyhle chlapy v hospodě? Určitě. A nejenom oni, že jo? No to je jasný, no ale tak samozřejmě první, to je taky docela těžký. A možná i když by byl člověk první, tak vždycky by se něco našlo, že jo? Že by říkali náhodou je první. No oni by vám vysvětlili, proč jste první, to je ta výhoda. No to... Vaše partnerka je taky velmi dobrá tenistka česká, že jo? Přesně tak. Slečna Šafářová? Mm-hmm. Pořád slečna? Pořád slečna. Má dlouho už jako. Dlouho no, ale tak ten ještě věk, je čas. Říkáte vy. Ona taky. Ale to musí takovýhle soužití dvou tenistů problematický, ne? Vy jste furt sám po těch turnajích. Já bych neřekl, já bych to neviděl. Nejste sám? Ale jsem sám, ale... Pardon, to jako... Já vůl si to představoval, jako když já cestuju, takže
Ne, člověk je na turnajích sám, pár jich je společných. Jo, ale že když čedete sám, tak vlastně tam nejste sám. Na tom no tak to s trenérem. S trenérem, no to je jasné. Když jdete na silnýho hráče, jak jste nervóznější, ne? Když jdete na nějakého čudlu řadovýho takovýho. No, víc se těším na ten zápas s tím lepším hráčem. Jo, to vás nebaví vymlasknout nějakého takového chudáčka. Tak je to taková takový větší zážitek, je to prostě větší zase, zápas. A... Tam toho zas proženete, ne? To je pravda, no, pravá, to je pravda. Vlítá, hele, jak jde na holi a pod sem žabá. Je to snažší, ale co? Tak no a možná... Ty si člověk tak jako udělá hezký odpoledne, jde si lehnout. Ale ono... To je pravda, ale zase je dobrý, když to člověk jako dá tak dohromady na tom turnaji, že v začátku jsou takový ti slabší, ti žabáci a pak přijde ten lepší a můžeš Máme to tady užít. Ještě jednu ukázku, to si taky určitě rád prohlídnete, to byla taková slavná událost. Velký den Tomáše Berdycha nenalomil ani první ztracený set, který Federer vyhrál 6-4. Nezvykle často chybující švýcarskou jedničku pak 18-letý český mladíček tloukl podáním, které atakovalo 200-kilometrovou rychlost a navíc přidal solidní hru od základní čáry. Zbylé dva sety vyhrál Berdych 7-5 a ve třetím kole se může připravovat na Španěla Robreda. Bylo to vlastně teprve po druhé, co jsem se setkal s takovým super světovým hráčem, vlastně poprvé to bylo v Austrálii a tam vlastně s Andrej Agassim si myslím, že jsem si to spíš na ten kurčil tak jakoby užít, nebo spíš pro nějaký první zkušenosti, co vůbec se na tom center kurtu děje, nebo jestli to je něco jiného a dneska už jsem se tak trošičku snažil jako tady na to nemyslet, nebo prostě nebrat to, že si to člověk jde užít, ale spíš jako pokusit se hrát to nejlepší a udělat co nejlepší výsledek a to, co se povedlo, si myslím, že úplně neskutečný. To byl gigantický úspěch, že jo, porazit Federera. Či myslíte, že to bylo tenkrát? Tak on mě absolutně neznal, absolutně nevěděl, co má čekat, co... A to je tak velká jako nevýhoda, nebo... Může být, určitě jo. On to pak ještě třeba pár zápasů, když on se dostával tak hodně nahoru, tak měl ještě jeden podobný třeba v Tokiu, ale to neprohrál, ale opravdu s hráčem, který byl hodně za stovkou, jaký Japonec, tak ho velice trápil, prohrál asi ten Japonec ze 3 matchballů. Takže a on, to byla taková, dá se říct, jedna z jeho slabin, když nevěděl, neznal toho hráče, tak no, se nevěděl, co to, čekat. Že byste tam přišel nějak zmaskovaný, že by nevěděl, že to je Berdych a říkal by si, Bůh ví, co bude? Tak možná ještě než bychom vylosovali, tak by možná chvíli tápal, ale pak... Pak po vylosování už je toto. Tady taky jste měl dlouhý vlasy. Nemělo to na to vliv, ne? Taky může být, no, ale tak to on mě neznal jinak, takže to prostě byly dlouhý vlasy. Pak jsem to zkusil hodit dolů na ty ostatní zápasy a nefungovalo. Nefungovalo. To bylo, jak on si okoukal ten forehand backhand. A co vám, když přijde takovýhle neznámý nějaký mladík teďko? No, určitě je to nepříjemný. Je to nepříjemný, je to nepříjemný, jo. Vy máte radši ty, co znáte. Si říkáte, to jsou ty tvoje dloubáky tohle, ale to já znám. Člověk ví, co má čekat, může se na to nějak připravit a... Než když tam přijde na ten kurt a teď jako neví vůbec, co přijde, že? Tak je to takový nepříjemný. No dobře, a tak teďko, Tomáši, měli bychom si tady závazně nějak říct, co bychom udělali pro to, abyste šel ještě nahoru? Jste skoro na úplný špičce. Byla by škoda to nedotáhnout. Takže já bych to vzal postupně. Tak ta příprava, ta motivace. Tak motivace určitě je. No ne, asi je malá. Čili je třeba jí zesílit. A kdo vás nejvíc motivuje? Trenér? No to, tak trenér, s tím jsem nejvíc času. No ale jste tak na turnaji sám, kdo vás motivuje? Tak těch turnajů, když jsem sám, letos to nebyl ani jeden, takže bylo to vždycky s trenérem. Vždycky tam byl trenér? Vždycky byl trenér. Tak možná neumí motivovat. No, a co myslíte, že tak na vás psychicky působí nejsilnější, motivačně? Těžko říct, no tak když samozřejmě. Když na vás mluví, nebo když vás povzbuzuje, určitě, nebo musí to být, ne, musí to být taková ta komunikace, hlavně před tím zápasem, no. Člověk trošku, aby jako vás nabudit. I trošku říct, že jakoby rozptýlit, ne, aby seděl někde v koutku a říkal si, teď já jdu na kurt, co já tam budu dělat, co mám hrát a tak dále. Spíš jako, no ne, tak to... aby mu dodal to sebevědomí, jo, hraješ dobře. No děj tam, rošlap ho. Přesně tak, máš na něj. No tak to já bych uměl třeba. No. Bych mohl přijet a namotivovat vás. Přesně tak. No a teď na tom kurtu taky, že jo, tak abyste měl ten vítězný tah, který vám vyčítají, že máte málo, že jste vynikající tenista, nadaný, ale že, tak já myslím, že potřebujete i tam si to připomínat, ne? To ano, a tam na to není čas. Je, při těch přestávkách, ne? Tu má člověk jazyk na vestě a sám neví, co by, takže no, tam odpočívá. No a kdybych tam seděl někde vedle. To vám říkal... nedovolí, to je blbý. To už tak... no, já bych ale ženský jako, to mají. Trenér, ženský bych to přišel mají. Bílý. A dělal bych, že já jsem až ten takový motivační psycholog, to tam nemůžu jako jít, jo. To nejde, no.
Tam může být jenom jeden? No, nebo jenom nikdo? Sám, nikdo. No a tak bych seděl jenom... v té první řadě, jak vždycky pokřikuju. To by šlo, ale nesměl by na vás přijít ten rozhodčí. Oni jsou taky dost všímaví, oni to nemají rádi. No, on vás uvidí, že mi něco říkáte a já vám můžu ukážou. A pak bude to gesto, ať jste potichu a je to špatný. Já na vás nesmím mluvit, jako? Oni to dělají, to vždycky vidí. Dělají, ale to se nesmí se to. No jo, tak v tom to bude. Vy tam nemáte nikoho, kdo by vás nabudil při tom zápase. To aby si říkal, to je dobrý, že jo? Dneska zase dobrý. Dneska zase dobrý. A zítra to bude asi zase dobrý. No ne, tak ale tak vy musíte se znát nejlíp, co jste si schopný vybudit sám. To určitě ano. No ale co to je, že si to opakujete, nebo nějaký obrázky, že byste tam měl? No, že bych si otevřel knížku třeba. Jako. No, nějakých vítězů nebo něčeho. To ne, to nejde, no. To... No ne. Nevím, to je, no, to je pravda, no. No ne, tak co myslíte, že tak, rozumíte, třeba byste mohl být úplně první. To bych mohl, to určitě. No. No tak pojďme se domluvit. Co budeme dělat? Že budete první. Dobře, souhlasím. A teďku je potřeba jenom vymyslet. Jak to udělat? Jak to udělat? Tak snad pro boha to pár let děláte, abyste věděl, co je třeba zlepšit. No tak zkouším motivaci. Zkouším to 10 let. A pohyb, to myslíte, že je dobrý, že jste rychlej dost? No mohlo by to být lepší, no. Podívejme, to je to? No. Údery, forehand, dobrý, ale má to rezervy? Vždycky tam rezervy. Je, já to bude. Taky. No. Čili, pohyb zlepšíme, forehand. Backhand. Tam je rezerva. Určitě jo. Je. No je. Čili to taky. A servis. Ten je dobrý. Hele. To je ono. A jsme u toho. A je to venku. Ten servis taky zvednou. Čtyři blbosti. Backhand, forehand, pohyb a servis. To je jednoduchý. Taková kravina, musíte jít až sem, abyste se to rozvěděli. Tomáš Berdych. Jak ve Španělsku. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Hana Michopulu. Paní Hana Michopulu je vlastně specialistkou na českou kuchyni nebo vůbec na kuchyni? Spíš na novinařinu o jídle bych řekla. Na novinařinu o jídle, ale prostřednictvím novinařiny o jídle se vlastně vyznáte velmi dobře i v těch kuchyních, ne? Tak česká kuchyně je náš základ, je to náš kořen, takže samozřejmě no, z toho to všechno pochází. Česká kuchyně je náš základ, z toho to vychází a tam já myslím, že je řada věcí, které možná nevíme přesně, protože zaprvé se říká, že česká kuchyně je těžká, mastná. Tak je ona tak? Je taková, jakou si ji uděláme. No ale říká se obecně, že jo. Je, jo. Určitě. Tak jako kdyby, my jsme se ji nenaučili kombinovat se zeleninou. No tak ona nebyla zelenina, asi 30 let, že jo, čili se no. Blbě kombinovalo. Je pravda, že svíčková se salátem je trochu zvláštní, ale... Svíčková se salátem. No to je divný. Poněkud zvláštní. Říkajte, co jsou teda typický český jídla, aby jsme si v tom udělali jasno. Třeba svíčková je typický český jídlo? Určitě. Myslím si, že to je svíčková. Myslím si, že... Vepřo knedlozelo? Tak to je, myslím, padlej symbol. To už není pravda, podle mýho názoru. Jak já jsem četla průzkum, že momentálně je český národní jídlo kuře s bramborem. To je, jako, ano, to je nejčastější jídlo, který se teďka servíruje v českých domácnostech. A upřímně, kdy byste měl naposledy vepřo knedlo? Já bych si teda nespomněla. Já pořád? Já vůbec nejím kuře. Já ho nejím od té doby, co jsem se dočet, že od narození Natalí už má 40 dní. 20 něco. Kolik? 20 něco. 20? Mm-hmm. No, tak to už vůbec ne. Ale lidi, rychlo kvašky nežeru. Počkejte, ale vepřo knedlo zelo, mě jde o to, jestli je to jako česká kuchyně podle vás, jak si vývojově, historicky vepřo knedlo zelo. Tak určitě. Jste se zamyslela? Určitě. Je, ne? Určitě. Řízek?
Řízek k nám přicestoval z Itálie. Řízek, vepřovej řízek. Smaža. Z Itálie? No jasně. A jak, jako? Jako brambory z Ameriky, tak řízek takhle. Přivez ho maršálek Radecký. Když tam byl na vojenském tažení. Vy to víte takhle, po maršálek ano, Radecký nám přivez řízky? Protože je to strašně důležitý. A on byl Čech, takže dá se to považovat za mírně český vklad do... Jo, takhle, to přivez maršálek Radecký? On psal údajně o tom v dopise císaři, že se v Itálii dělají ty vynikající obalované kotlety v trojobalu, protože to není český vynález, ani rakouský vynález. On o tom psal z té Itálie a pak se to ujalo v monarchii. To je rakouský vynález? No, italský původně. Teda italský? Původně čili italský. To je italsko-rakouská kombinace, kterou nám maršálek Radecký dovez. Přesně tak. Je řízek? Je řízek, přesně. A já to je vždycky s takovou hrdostí. To jsme my Češi, no, ale tak to je hezký, ne? Že jsem si málem pouštěl jimnu k tomu. Jo, víš. A bramborovej salát? Plan asi, ne? To bramborovej salát jedí ve velmi podobné verzi, jak třeba v Rakousku, tak ve Francii. My k němu přidáváme ty další věci. Další jako... věci. No a ty třeba jsou, blížej se Vánoce, kapr. Je to český národní? Jako... Tak když vjedete do Rakouska teďka no. Třeba, tak běžně za hranicema, hlavně v severním Rakousku, dostanete kapra obalenýho v trojobalu, tak jak ho jíme my. My jo. No. Čili to je nějaká družba taková, že my a Rakušani máme kapra? A dál na jih v Rakousku už to nejedí kapra na Vánoce? No já jsem, mám takovou kamarádku z bývalý Jugoslávie, který jsem se jednou ptala, co oni mají k Vánocům k jídlu. A ona se mě ptala, a proč se mě jako ptáš? No. Co bychom asi tak měli, ne? No. A říkala, no přeci kapra s bramborovým salátem. Je to prostě tak, že se v té monarchii všechny ty věci družily. Je to souvisí s Rakousko-Uherskem. Jasně, souvisí to prostě s územím, historicky s územím, který vlastně monarchie zabírala. A to Rakousko si vzalo ze všech těch zemí, národní, ze všech těch moji národové dodali prostě různý ty. Oni z toho udělali takovou bestovku a Best of Rakousko-Uhersko. No, jsou na to hrozně spíšní. Zůstalo nám něco teda ryze českého, co jí je jenom Češi v Česku, ne Rakušani. Tak říká se, že nám zůstaly ty krajové speciality no, máme typu co? Kuba, to Kuba, znamená krouky s houbama. No. Takový ty krouky. No. A pak ještě prý krkonožské kyselo, to jsou takový dvě. Jako... Krkonožský kyselo, taky. To je náš. Ale... Ale já myslím, že to nevadí, že na to můžeme být pořád pyšný. České nevím, štrůdl, jak to být pyšný. Český štrůdl je pořád náš, sice je půjčený štrůdl? Do toho. Ano, štrůdl je náš. Jo. Palačinky jsou údajně naše, akorát jsou prostě půjčený do toho Rakouska. No. Vy prej byste dneska mě zkusila naučit udělat vánočku, což se pokoušela kdysi moje maminka celkem beznadějně. Asi dvakrát jsme to zkusili. Můžeme si říct, co to bude za vánočku, nějaká typicky česká, nebo je to úplně, taky? Úplně normální základní. A včem, proč to neklaplo tehdy? Já jsem malinko nešikovný. Ono to pletení je na zblbnutí tam teda. Jako proč se to takhle plete, Vánočka? Protože to kynutý těsto by se jinak jakoby rozjelo, ono by se jako rozbublalo, je potřeba ho vlastně ukotvit. No a mimochodem, když si potom jako odlamujete ty kousky a vidíte tam ty... Já vím, ale to je zvyk. Kdybychom byli zvyklí, že to je jako i ovál nějaký, jsme si ukrojili krajíček, byl by klid. Ale to, že jsme zvyklí takhle na to, ale... Vy se to snažíte zvrátit trochu, že? Nesnažím to zvrátit, ne, já mám vánočku velice rád, ale tak já bych to rád s váma zkusil, a budeme dělat českou vánočku, nebo je to rakouskou versko taky? Ne, to je úplně česká vánočka. Úplně česká, můžeme to na to jít? Ale nevylučuju, ale v Rakousku ji dělají taky, jestli to nevadí. Teda. To mě nevadí, no to ne, ale mě samozřejmě nejvíc zajímá to pletení, protože na tom jsme vždycky uvízli ten začátek. Takže vás zajímá to spodní patro, jo, hlavně. No. Nebo si uděláme celou. Jak spodní patro? Tak spodní patro se plete ze čtyř... No rozjeďte to, uvidíme, kde budeme. Tak to by záleželo, jestli uděláme jich si 9, jestli se dostaneme až do toho druhého. 9? Když byste chtěli dělat 3 patra. Takhle ten pořad trvá 40 let. Že bychom tady vařili do 1. ledna třeba nemá cenu. Ono by to taky lidi tak nebavilo, že jo? Kraus pořád vaří tu vánočku. Dobře, tak si uděláme... Co je v televizi? Vánočka jede furt. Tak tohle to umím, no, ale udělejte to radši vy, protože... To jste si sama připravila to těsto, nebo jste ano, koupila? Ano, dneska, dneska v kole. No.
No zásadně ne. Ne, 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 to myslím, že není potřeba určitě. Tak. Tak, no. Já teda udělám takhle ty čtyři. Počkejte, jo, vy jste myslela, že bychom to pletli s 9 jako základem? Ne, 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 ne. Že bychom pletli i to horní patro, i to nejhornější. Vlastně jaký spodní patro? Je ze 4 no. patro, to druhý je ze 3, normální klasický cop, a to poslední patro je ze 2. Uděláme Vánočku? Jako můžem. Můžem, vy jste říkal, že není dost času, tak, tak ještě jinak. Vánočku. Tak v tom případě vy jste musím... to zase všechno zrušili? Protože jestli budeme dělat z 9, tak si to musíme rozdělit znova. Tak, 9 kousků. No tady už jsme byli jednou. Ale teď nepůjdeme na 4. Uděláme 9. Teď... Já vám můžu držet ten... Super, tak jo, takže půjdeme. Zhruba na třetiny, z každý té třetiny... Třetinu. ...si uděláme další. A máme 3x3 je 9, kdo to vybrčí? Jeme 2. Si k tomu můžeme říkat staročeský říkačky? No, tak pojďte válet. Co jste říkala? No vy válejte tady hady 3. Já mám válet? No, jako klidně. Dělat z toho proč takový ty? No, no, no. Ty šouladla? Jo. Já zatím udělám, abych to... Matlá. Třeba mouku, aby to jezdilo. Kdyby se vám lepilo, radši ne. No mně se to lepí právě. To je zábavný pořád. Dobrý, super, fakt. Hodně mě chvalte, já jsem jako Tomáš a potřebuji. Tohle stačí, jo? Já to jen trošku prodloužím. Ještě to než naválíme, ale... Tak když tak zůstaneme těch 4, takže máme 1, jo. Mně se to lepí. Ne, krásný to je, krásný. Tohle bych vám dal, ode mě je to předdělaný. Vynikající. Jsem rád, že vás sem pozvali. Tak, máme 3. Já bych si letos vůbec nezaválal. Začneme plést od prostředka, jo? Protože tak, kdyby jsme začali na začátku, tak se nám to vyžvejká, vytahá a pak to jako neplete, zlobí. No, to je jasný. Pak to zlobí. Čili jo? Začneme od konce, jo? Začneme od prostředka naopak. No. Čili to takhle přeložíme. Už to bude, že jo? Ten koneček tam já zmu tak jako to. Zašoulám, jo? No zašoulám to jako. Se naučím já od to vezmu silou, ten koneček. Dobře. Tam já mám silový závěr vždycky. Teď takhle uděláme si tady prostor. Ano, takovou tu, no. No, zmáčkneme si to. To mi nedělá sebe menší problém. Aby jsme na ní mohli dát to druhý patro. Jo. To budeme plést takhle druhý patro, jako bylo to letos. Ne, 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 to bude normálně ze 3. Jo, to se vlastně musí připojit tím pletením k tomuhle tomu základu, jako? Mm-hmm. No tak to já pomůžu, to bychom tady mohli být hodně dlouho. Kolik máme ještě patr asi? Už jenom 2. Ještě 2 patra? A patro trvá díl než spodek, nebo? Teď už je to úplně jednoduchý. Jo. Tenhle mi vyšel pěkně zatím. Takový rovnoměrný. Je kratší, ale rovnoměrný. Klasický copán. No jasně, no tak to je, ano. Nechcete? Já nemůžu, já vůbec si... No, berte. Tak co? No tak tenhle je dole, takže nahoru. No tak. Teď si připadám jak úplnej demén, hej. Jak to? Já se si to pletu Vánočku, že? Spodní nahoru. Vidět, že máte samý kluky. No super, super, super. Tady já dělám takovýho biskupa, jako. No. A tenhle jde, no a začínají tady být dva vedle sebe. Přes. Tenhle, jo, zase. Takhle, tak to je to místo. Tam já jsem se, no tak tohle je moje první Vánočka. Tak. A co tohle tady? No to, odpadlo. To je... Appendix. A je to.
A znáte něco těžšího ještě než je Vánočka? Jako takhle myslím manuálně. Štrudl je jednoduchý, tam se hodí jabka, jak se to celý zbalí, ale třeba manuálně takhle těžšího než Vánočka? Nic. Pak to jsem rád, že jsme to spolu zvládli. Hana Michopulu! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Laputika. La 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 la
Laputika! Tak to byla jenom malá ukázka z Laputiky a duchovní otec Rostislav Novák. Dobrý večer. Já jsem Laputiku viděl, pro mě to byl zázrak, je to něco krásného a moc vám za to děkuju. Je to úžasný zážitek a považuji to za dlouhodobou událost na Českém divadle. Ale mohl byste říct, co to vlastně je, protože to není úplně divadlo, ono to taky není cirkus, ale má to akrobatický prvky, artistní. Co to je? Je to divadelní představení vycházející z žánru nového cirkusu. Teď už ve světě se neříká ani nový cirkus, říká se fresh cirkus, nebo nový cirkus. Nový cirkus znamená co? No je to velká změna oproti tradičnímu cirkusu, tak jako známe, kde jsou drezury zvířat a tady vlastně žádný zvířata nemáme, těma zvířatama jsme tam my. Ano. Takže jsou tam vlastně profesionální akrobati, tanečníci, loutkový divadlo, živá hudba, skoky na trampolíně. A liší se to ještě od toho tradičního cirkusu tím, že to má nějakou dějovou linku. A... No to, já jsem to viděl, no, je to tak, jak to říkáte, to jste popsal velmi přesně. Ale jak vás to napadlo? Tady v Česku se to moc nedělá, nebo já myslím, že jste první. Jako v takovéhle formě. Snad... A přitom to je český, tam je řada prvků, které jsou typicky český. No. To vychází i z té hospody a z toho piva. Takže jak jste viděli ty akrobaty, tak jsme šli proti tomu, jak to ve světě znají. Tam to jsou krásné atletické postavy. My jsme si řekli, že to uděláme opačně. Tlustý, starý, ošklivý, od který by to nikdo nečekal. Vyšlo to výborně. Snad jo. Ale asi to vzniklo taky tím, že jsem se narodil do rodiny, kde ty cirkusy... To je pravda, to byste měl říct, že vy jste ze slavné rodiny. Jsem 8. generace Matěje Kopeckýho, ale už to je tak namixovaný, že máma je teda ze světské rodiny, táta je chrapoun. Pardon, chrapoun, mnoho lidí neví, co to je. To jste třeba vy taky, to je člověk, který není ze světské rodiny. Ano, ano. Takže máma je světská, táta chrapoun, takže jsem napůl světský, napůl chrapoun. Máte nějaký další projekt, nebo chcete rozvíjet tohle, tu Putiku, nebo? Máme v plánu další projekty. I co se týká Putiky, tak teď je taková novinka, kterou můžu teď říct, tak chystáme to natočit jako film. Jako film? Ty první pohybové taneční. Bude potřeba sehnat teda pár milionů. A dabléry nějaký. A dabléry. No a jak to půjde? Uvidíme, scháníme všechno. Máme to vymyšlené. A vy jste takový zakutili asi, ne? V čem? No když něco chcete, tak zatím jdete dost. Tak to dešíně. Tohle to trvalo od prvního nápadu 2 roky. Po to první uvedení vlastně. No takže ale jo, byste byl ten zakutilec první? Jo. Jo, já když si něco umanu, tak zatím jdu. To je ale krásný. Rostislav Novák! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na stanu. Buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím.